OK, takže já zdravím všechny učiče, druhý tady je Vidry a vítám vás u dalšího sponzorovaného videa ze hry Shakes and Fidget. Jinak všechny typy, které tady budu předávat, mám od tohohle hráče, Autismo, je to vůdce našeho cechu na EU59 a velmi dobrý hráč. Takže jo, to není to jenom ode mě, jo, je to legit. Dneska bych si chtěl mrknout na to, jak udělat optimální začátek jakožto houbičkář. Nicméně, tohle to může být velmi užitečný, i pokud houbičkář nejste, protože budete dělat to samý, ale v takový zpomalný verzi. Když se objevíte ve hře s levelem 1, co je nejpodstatnější z začátku, najít si nějaký cech. Tohle může být trošku problematický, pokud máte level 1, ideální je mít kontakty z nějakého předchozího serveru, kde jste hráli. Máš třeba starý cech, který teď se přesouvá na nový server, případně před začátkem serveru vlíct někam na Discord, pobavit se tam s lidmi a říct jim, že hrajete aktivně. Ale začátky bez cechu jsou velmi neefektivní. Do začátku budete mít 1000 goldů a těch 1000 goldů chcete investovat ideálně do instruktora v cechu. Chcete dát 5, pokud si mu to můžete dovolit, tak i 6 levelů a třeba 4 do pokladnice. Pokud tohle to udělá každý hráč, budete mít fakt solidní bonusy do zkušeností, které jsou velmi klíčový k rychlému začátku. Zbytek vašich goldů můžete investovat do statu, z začátku jsou velmi levný, takže si nakupte cokoliv je váš primární stat a podobný množství výdrže. Do štěstí můžete dát trošku, ale neplejtval bych do toho velký množství goldů, je to zbytečný, zvlášť pokud jste houbičkář. Následně v hospodě uděláte level 10. Jo, do té doby nemůžete dělat žádné další věci ve hře, takže uděláte level 10 v hospodě a potom půjdete do čarobchodu a pokud jste houbičkář, tak si vyklikáte sběratelský album. Pokud nejste, tak se na ně musíte počkat, ale zrovna album je něco, do čeho se vyplatí investovat, i kdyby to bylo třeba těch 5, 6, 7 houbiček, protože čím dřív ho můžete začít plnit, tím větší náskok vám to vytvoří ve hře. Abyste plnili album, tak musíte porážet hráče s nějakým oblečením, který v tom albu je nějak zaindexovaný, takže jakýkoliv oblečení, všechny barvy, všechny druhy. Jakmile ho budete mít, chcete začít útočit na všechny hráče v slávy okolo vašeho levelu. Můžete začít klidně od levelu 1, ale zase není dobrý si plýtvat útok na hráče, co má na sobě jenom zbraň. Chcete někoho, kdo je celý vybavený ideálně. A tohle to budete dělat do té doby, než budete mít aspoň 25% alba. Pokud máte fakt dobrý cech, stačí vám 20%, ale nebojte se na tom strávit fakt hodně času. Jo. Můžete to dělat každých 10 minut, pokud nejste houbičkář. A ono jako realisticky za jeden den jste schopný i bez těch houbiček si naplnit to album na 20%. V ideálním případě z té areny nafarmíte nějaký goldy. Ty chcete investovat do lepšího vybavení. Takže běžte do zbrojírny, do čarobchodu, kupte si lepší zbraň, nějaký základní gear na sebe, ať na sobě máte prostě něco. To můžete udělat klidně i před tím útočením na hráče. A vzhledem k tomu, že máte level 10, tak můžete zároveň v hospodě získat klíč od prvního podzemí. To teďko chcete udělat. V hospodě se zaměřujete stále na úkoly s co nejvíc zkušenostma. Jakmile budete mít klíč, tak chcete jít do podzemí a pročistit tam co nejvíc pater můžete. Nejspíš vám to vyjde na první 2, 3, pokud máte velký štěstí, jak na gear, tak na ostatní věci, tak třeba 4, což by vám mělo dát, tak třeba 1, 2. Levely. Získáte z toho nějaký zlato, když budete mít štěstí, tak i epic. Mně se to tady v tom případě povedlo. A to chcete použít na to, abyste doplnili ještě víc alba. Teďko vzhledem k tomu, že jste vybavený, tak můžete poražit silnější hráče, což znamená víc možných zápisů do alba. Takže chcete album dostat aspoň na 30%. Pokud se nudíte, můžete klidně 35, 40, ale myslím, že těch 30 je úplně OK. Následně jste trošku zaseklí, takže jdete do hospody, chcete udělat level 20, abyste mohli odemknout další podzemko. Tady záleží, jak moc velký budete mít štěstí, jo. Já jsem odemknul až třeba na levelu 23, což je trošku smůla, ale vůbec to nevadí, protože je to první den, jo, jako nemůžete toho za stolik pokazit. Jakmile budete mít level 20, můžete klidně prodat starý gear, nakoupit novej, vybavit se ještě trochu víc, až budete vydočený druhý podzemko, běžte ho pročistit, uvidíte, co vám tam padne. Mohlo by vám to taky dát level 2, potom se do levelu 25 nafarmíte v hospodě a to vám odemkne pevnost. Zároveň vám to odemkne balíček, který, i když nejste houbičkář, tak docela je dobrý do něj zainvestovat. Je to sice 200 pade, ale dá vám to hromadu houbiček a hlavně hromadu materiálů, který vám dokážou zajistit místa v dobrém cechu. To místo vám tam zajistí kvůli tomu, že si můžete dovolit vylepšit 5x pevnost a 5x dělnickou ubikaci a zároveň 5x síň rytířů, což je něco, co každý cech vlastně hledá. Chcete mít co nejlepší gemy, takže když každý první den bude mít prostě síň rytířů na 5, možná i na 6, tak to je velmi výhodný. A potomhle vlastně už se neděje nic vlastně zajímavého, jenom doplňujete album, když máte ten čas a děláte hospodu. Potom vlastně, když už nerazíte žádný podzemko, tak dodělejte zbytek touhy v hospodě na XP a tím se přesouváme do dnu 2. OK, máme tady den 2, mám 40% alba. Teď, co budeme chtít, tak je co nejrychleji odemknout další podzemko, OK? Trosky k narku. A proto potřebujeme level 30, ale já bych v ideálním případě chtěl co nejvíc levelů získat z podzemka, jo? Takže já se jdu zkusit nakoupit nějaký kvalitní gear, tak to by bylo a teďko by to chtělo ještě nějaký drahokam. Jo, akorát oni jsou do začátku teda pěkně drahý a získal jsem úplně ty nejhorší, ale hele,
150 výdrže mě velmi boostne, protože mám dobrý cech, takhle dobrý začátku místně spíš nebudete, ale jo, co s tou inteligencí mám dělat, kámo, jo. Kdyby se aspoň dali prodat za hodně goldů, sakra práce, budu mít inteligentní kalhoty. Tak a jdeme zkusit, hele, jedno podzemko padlo, krásný, Mr. Voodoo padnul taky, nasytej golem, uvidíme, jestli tady bude, počkej, a mě padnul nějaký epic, ne, nepadnul mi epic, ok. Tak zkusíme kostlivce, 11 000 expu, super, ohavný gremlin, krása, zbytek levelu zkusím dodělat v aréně, protože za to získáváme taky nějaký zkušenosti, a je to tam 29, ok, konečně mi padnul nějaký gem na sílu, 140, super, to si myslím, že v tom podzemku nás hodně boostne, tak masitý golem dole, co pán temnot, ten asi ještě nepadne, nevadí, kamenej obr, a jo, a teďko vlastně nám jeden quest dá nový level, takže jsme úplně v pohodě, máme 30 a od teď můžeme najít klíč od nového podzemka, jo, to je klíčový. A super, i tady, klíč hned na druhý, takže super. Tak pojďme na nový pozemku, kámo, já jsem tak seriózní, ale opět tryhardím, já nechci pokazit ty typy, co jsem od autisma dostal, chápete, že jo. Tak, stokokrysa, let's go. A já teďka víceméně potřebuju co nejvíc goldů, prachopír, hrůzná tarantule, dáme ještě tarantuly, yes, dáme tarantuly. Tak, surovej lupič už asi ne a další podzemka je od levelu 40. Jo, ale hele, padl mi epický boty, bohužel bez džemu, což je trošku škoda, ale jo, máme 900 goldů, to jsou 3 džemy, jeden krásný na výdrž, štěstí, ok, lepší než drátem do voka. Super, to jsem udělal velmi inteligentně, protože teďko nemám goldy, nějaký ty jako actual věci. Nevadí, na tohle máme. Tak 920 výdrž, 490 síly, tomu říkám balance, jo. Zkusíme vydělat nějaký goldy v aréně. Kam ono se to reálně daří. Já všechny porážím a ještě na tom vydělám balík. Jo, doplňuje se mi i album, už máme 42%. Jo, a víceméně, jak říkám, všechno, co já tady dělám, tak je taková jako zrychlená verze toho, co můžete udělat v pohodě vy. Tak přidáme se ten gem na štěstí, jo, 24%. A jdu zkusit ještě jednou svoje štěstí tady v podzemku, jestli náhodou nepadne. Je, ono tady existuje ten dungeon kalkulátor, který vám spočítá, jaký máte reálně šance. Já zkusím použít. Jo, takže hele, tenhle ten simulátor mi spočítal, že máme 0,25% šanci na to, že ho porazíme, což je fakt málo. Jinak tohle není nic oficiálního o Chase, jo, tohle je nástroj třetí strany, myslím si, že to musím říct. Na ohnivýho elementála máme 1,2% a na lupiče 0,04%. OK, potřebujeme víc síly. A na to potřebuju víc goldu. Okidoki, zkusíme vyloupit pár nebožáků tady. Tak viděl jsem si 450 goldů jenom z arény, doplnil se album na 44%, takže myslím, že můžeme v klidu získat další gem, krásný, na obratnost, jsem si přesně přál, díky moc, si rovnou ven, jdu hledat další. Dobrý, padl mi konečně dobrý drahokam, tak chci si koupit tuhle zbraň, třeba na to 160 goldů, není nic, co by nešlo vymlátit z arény, jo, na tom low levelu je to krásný. A už mě to trochu nebaví, takže udělám tady dva questy. Dobře, tohle uděláme. Tak, máme lepší zbraň. Jinak já tady samozřejmě tahám do úplného extrému a snažím se to maximálně optimalizovat, aby jsme získali co největší level za co nejkratší dobu. Ale pokud budete hrát i jakožto houbičkář, tak to nemusíte takhle tryhardit, jo. A jenom chci najít prostě ty nejlepší možný způsoby. Taky samozřejmě, pokud bych tady utrácel reální peníze, jakožto neutrácím, většinu těch houbiček dostávám, jo. Třeba ten balíček jsem si koupil, ale většinu houbiček dostávám, tak bych si tomu taky choval jinak. Co je důležitý zmínit, jo. Neutopte v tom všechny své životní úspory. Tak mám zase 300 goldů, kámo. Jdu to zkusit znova. OK, další výdrž. Super. Tak prodáme manatýny, koupíme si nový rukavice, do nich lupneme tohle. 11,50 výdrž. Kdyby mi padaly džemy na sílu, bylo by to samozřejmě lepší, ale hele, pojďme zkusit další podzemka. Teď by to už mohlo padnout trošku větším procentem. Respektive největší šance jsme měli u ohnivý elementál. Nice, ten padl, co ohnivý troll. Nice, taky 33. Pán temnot, zkusíme ho tady. Já si myslím, že by měl padl. A tam máme garantovaný epic, kámo, na to se mega těším. Yes, je tam, počkej, já se chci podívat na ten fight, protože kámo, já jsem tam musel mít... Wow, on se mi totiž vyhejbá. Jo, tak to jak jsem ho z téhle pozice dal, já jsem musel mít teď... Kámo, vidíte to? To je berserk tohle. A máme novou zbraň, i skvělý, že jsem do té staré teďko dal gem, ale tyjo, je zatraceně dobrá. Takže já rovnou udělám to, že si do ní najdeme opět nějaký gem. Kdyby teďko padnul ten na sílu, bylo by to skvělý, kámo. Prosím. Yes! Yes, na první dobrou. Krásný. Takže teď budeme velmi silný. Myslím si, že můžeme rovnou zkusit další podzemka. Jo, chcete se dostat na co nejvyšší level jenom z podzemí? Tak co sukuba? Ne, počkej, největší šance bude mít tady na surovém lupiči. Yes, ten padnul na poprvý. Celstivý holomek. Padl, dal nám level, ale kámo, pojďme se podívat na to, jak ten level vypadal, jo, protože mě tohle na berzercích baví, zároveň frustruje, když hraju proti ním, ale když hraju za berzerka, jak mě to strašně baví, vy fakt můžete dát prostě 10, vidíte tady, já jsem ho prostě uplácal, nádherný, ani jsem neměl kryty. No a podle mě teda nový rukavice, což je hezký, ale potřebuji zase
nový gem, kámo. Nekonečný struggle. Mám naštěstí 300 goldů, takže já vezmu své šance a... Tak se mi to líbí, kámo. Máme ještě fakt hodně prostoru pro zlepšení tady. Ještě nemáme džemy vlastně ve třech kusech oblečení, vlastně čtyřech. Ale jo, pojďme zkusit sukubu. Yes, taky padla 36. Zuřivý vlk, ten asi bude moc těžký v tenhle moment. Ostrašující démon asi taky. Ok, na toho vlka máme 2,3% šanci, ale na démona pouze 0,2. Tak já toho vlka párkrát zkusím, jestli nebude mít štěstí třeba. Wow, kámo, na třetí pokus? Děláš si srandu? Ok, to chci vidět. To byly 2%. Já jsem to dal na třetí pokus. Bro, ten vlk je zaplacený herec. Let's go a máme 900 goldů, to znamená několik dalších gemů, který si můžeme najít. Ok, žlutej a zelený, jasně. Jednou jsme museli mít smůlu, tak v pohodě, všechno si to vemte, nechci to. No ale víc podzemí nedáme, takže pojďme na 40 se dostat přes questy. Jako kámo, mám 600 goldů, já dám tomu šanci, jak když vydělám ty goldy, tak je chci hned dát do džemu. Možná to není úplně nejlepší taktika, možná bych to měl dávat přímo tady do statu, že jo, do permanentních. Nejsem si jistý. A čím si jsem jistý, že si můžeme koupit nový prstýnek a nasadit se ho na ruku. A máme 49%, pojďme zkusit naklikat ještě trošku znova tady. Tak, 51%, a co je pozitivní, jsme ti opět vydělali goldy. Kámo, zase červený. Aj karamba. 34% na kryt. No, to je nádhera teda. Mám 49% na kryt. Je perfektní, pojďme zkusit nějaký podzemka, kámo. Kámo, já už asi pátý gem získávám a furt mi padají úplný odpady. Červený zase, no, dobře. To je mi doslova k ničemu, kámo. Pojď mi, prosím, už konečně. Yes! Já jsem chtěl vyměnit to v tom pásku, ale možná by nebylo od věci se na to koupit nový pásek. Tak, budem lepší a teďko nějaký to podzemko padnout musí, kámo. No a na démona máme 1%, ale hele, já ten risk beru. Yes! Kámo, to byl třeba šestý fight. Já dneska mám nějaký absurdní štěstí. Ukaž mi, jak ten fight vypadal, prosím tě. Já mám pocit, že jsem musel útočit tak 10krát v kuse. Super, už nám chybí jenom level, ten v pohodě doděláme teda z té hospody. Tak, prvních 5 piv vypitejch. Je to znervózňuje, chtěl bych dneska dát minimálně level 50. Tak, level 40 je tam a teď potřebuji v co nejméně questech získat klíč, takže nebudu brát ty 10-minutový. Let's go. Máme další podzemka, dámy a pánové. Tak, mám 1700 goldů. Já trošku poutrácím tady do těch věcí a. Ještě zkusíme získat pár dobrých drahokamů a rovnou postavím tady akademii. Dva zelený, super, aspoň jeden fialový. No, kdybych byl mák, tak jsem už plně vybavený. Ne? Krásný. Okay, koupíme si nový bodky, protože v těch ještě nemáme gem. A banger, jsme docela vybavený. A pojďme teda zkusit, hele, větrný elementál na první pokus, pirátem novou na druhý, to je rovnou level sírový lupič. Na třetí, něco takovýho, že jo, jak ten fight vypadal. To mě vždycky baví sledovat. Za berzerka je to fakt nejzábavnější na sledování, jako, já ho tam fackuju úplně. Hlava nehlava, ty kráso. To je nechutná glasa tohle. 69, Tak, máme nárok na pekelnou bytost, mě zajímá. Já si myslím, že bychom mohli mít, ne? Zatím to nevypadá, zkusíme zlýho banditu. Ano, je to tam, level 42. Co stíno kodýl. By bylo dobrý, kdybychom se dostali třeba tak na aspoň 46, čistě přes ty podzemka, takže tohle bude trošku těžší, ale myslím si, že to v pohodě zvládnem. Klíčem fakt budou modrý džemy. Jako, hele, jeden, super, pojďme ještě další nějaký velký. Nechci červený, kámo. Nice, máme dva velký, teda dva modrý, to jsem chtěl říct. Já tak nějak jsem zapomněl, že můžeme získat už i velký poťáky, takže super, máme jeden. Tak, tady další upgrade, protože do tohohle můžeme narvat sílu. Další poťák, nedostatek zlaťáků, kolik potřebujeme 266. Pojď, jdem to vymlátit z někoho. Tak, už máme zlato, super nájemný vrah, kámo. Tak, a ještě máme upgrade prstínku a jsme na 1500 síly. Not bad, not bad. Teď si myslím, že všechny ty podzemka půjdou úplně raz, dva. Ano, pekelná by to zdola. Obluda, okay, obluda ještě má moje schopnosti, ale stínokodíl ne, pirát Pepa Slavík by taky mohl, krásný. Musíte ty fajty zobrazit, kámo, mě zajímá. Jo. Vy prostě, já nevím, jestli to vlastně, jsem to někdy vysvětloval, ale Berserker, ty král, to byl klač, má u každého útoku
50% šance, že dá další útok. A těch 50 se může nastakovat strašně mockrát po sobě. Potřebujete na to fakt štěstí, ale jo, občas se to vydaří. Jo, padlo mi hezký nafukovací střeva. A chlastací opasek je skvělej, přidáme hodně statu, ale nemá v sobě díru na džem, což je pro mě teď klíčový, takže s bohem. Já bych hlavně potřeboval novou zbraň, což v první řadě vyžaduje novej džem, modrý ideálně, děkuji. Okej, tohle jsem nehledal, ale máme novou hlavu, proč ne? Okej, tohle je docela dobrý meč. Sice přijdeme o 40 síly, ale ty damage za to stojí. My jsme 12 000, teď máme 15 000, takže polgánek. Jinak v pevnosti se, dámy a pánové, obrana nestaví. Protože když budete stavět obranu, tak vám budou brát suroviny a to nechcete. Nedokážu to vysvětlit komplexněji, ale prostě nestavte obranu vůbec. Jo. Opevnění můžete, to by vám nemělo v něčem bránit, ale zároveň vám to v ničem ani nepomůže. Chcete hlavně kasárny. Pokud máte nějaký kámoše, tak můžete útočit s ním navzájem. Jo, protože vám do pošty přijde zpráva o tom, že na vás někdo zautočil. A jim to pak můžete oplatit, jo. Inu, jdeme pokračovat v podzemích. Nice, obluda je dole. Co, hruzokrálíček? Nice, padl teda, ale trvalo to fakt hodně hub. Kámo, já chci vidět, jak vypadal ten fight, protože tohle je neskutečný. Vy vlastně na začátku vám tolik nejde o to dávat velký rany, ale ke konci chcete mít štěstí, protože vám se pořád zvyšují ty damage, který dáváte. A jo, chybí nám vlastně necelý dva levely, takže pojďme to doklepat. Jo, nejsem si jistý, jestli to z questu zvládneme a zároveň zvládneme odemknout nový podzemko, jo. Ale budu doufat. Tak 49 je tam. Já možná teď zkusím použít svoji Trump kartu. A to je, že zkusím tady zatočit kolem štěstí. Protože z toho ten level bychom mohli, kámo, doklepat. Tady máme 40 pokusů, pojď, XP, chci, kámo, těsný, ale máme 6000 goldů, což je fakt dobrý, můžeme taky nakoupit rovnou nějaký staty, jsme dlouho nedělali, jo, no a poslední quest, který nám dal level a teďko si myslím, že ano, můžeme najít další klíč k podzemku, tak pojď, kámo, nechce se mu, yes, konečně, no, kámo, vypadá to, že máme dobrý den, prvních pár tady padne jak nic, to jsem si docela jistý, ano, druhý padlo, Raptor si myslím, že taky by měl být složený. Ano, cukal se, kámo. Tak, máme 52. Já jsem to chtěl kvůli tomu, že vlastně teď si chci pořídit nový gear. Ale co můžeme rovnou udělat, že můžeme dát tady vylepšení pokladnice. A kámo, on nám došel instruktor na max. Wow, tak do toho určitě nějaký goldy chceme dát. Do instruktora jsem nevěděl, že to nemáme. No a já teďko trošku zariskuju. Zkusíme si udělat lepší důl na džemy. Sice budou dražší teďko, 450, ale můžou být samozřejmě znatelně lepší. Takže pár modrých by se mi hodil. To utratím všechny svoje získané goldy. No, tak to je, kámo, teda štěstíčko. Wow, ještě ani jeden modrej. Už jsme 3000 goldů deep. To je nádherný barvičky. S bohem. A jdeme tomu dát ještě trošku, ještě pár pokusů. Prosím, aspoň třeba dva modrý. No tak. No, ta hra mě trolí. Co to je, ale? Bro, já... Dobrý, konečně. Bylo na čase, sakra práce. To pořád jenom jeden. Pojďme si vybrat dřevo stejného skladu a udělat větší síň rytířů. Už jsem tady měl nějakou dobu upgradenutý. A jdem se podívat po nějakém lepším vybavení. Ale čestku tady máme hned lepší. Epic, jo. OK, beru. Ale 114 goldů? Wow, to je nechutně drahý. No, třeba se nám to podaří vymlátit z nějakých hráčů v aréně. Stejně potřebujeme doplňovat album. A povedlo se, takže krásné, máme tam džemík, no jo, jdeme opět zkoušet podzemka. Yes, je to tam, vykradeš hrobu padlo, co hrdlo řez, chce se řídit podle těch jejich úrovní, 90, 88, 84, tady je nejnižší úroveň, wow, to bylo rychlý. Jo, 96 asi jen tak nedáme, zkusíme tady 88, je tam, jenom pár pokusů to trvalo, tam padlo prstýnek, nechci, no, za 1000 goldů? Wow, ještě můžeme zkusit tady poslední patrovu celou pežníku. Kdyby nám padla třeba epická zbraň, tak bych si vůbec nestěžoval. Ok, padla mi tady fakt hezká zbraň, že když seženeme modrý džem, ne zelený, ani žlutý, ano, tohle hledám, děkuji pěkně. Tak si myslím, že ta šance tam začne být pořádná. Ano, je to tam, kámo, let's go, co mi padlo. A bohužel k ničemu, papírová stuha, ale třeba po 1000 goldů, dobrý. No, v podzemku teď už máme fakt minimální šance, je to třeba 0,3-0,4% na tohle Rexe. To by nás fakt dostalo blíž k tomu, že bychom mohli ještě jedno podzemko dát dneska, ale já si asi budu
vyšetřit své houby, dodělám hospodu a další progres uděláme až další den, takže jo, 57. A hele, už začínáme sbírat zrcadlo, to je hezký. Zrcadlo samozřejmě vám pomůže dělat víc věcí naraz, jo, můžete mít svýho dvojníka takovýho, který můžete dělat prostě tady, můžete cestovat v hospodě, dělat městskou hlídku a zároveň být podzemí. Ale druhý střípek, tak a je to tam, ale mám ještě další dva kousky tady zrcadla a jo, to je pro dnešek asi veškerý progres, který budu dělat. Přemýšlím, jestli možná ještě budu v aréně občas bojovat, abych doplnil album, máme 58%, to je v pohodě. A uvidíme se zítra. Dámy a pánové, čeká nás třetí den našeho vývoje, třetí den víkendu a tohle je tak, jak daleko jsem se dostal za dva dny. Doufám, že získáme aspoň level 70-80. Myslím si, že by to mělo jít. Tak pojďme začít tím, že zkusíme dát pár podzemek. Já jsem si nechal odsimulovat, že Rex by měl mít 8% a vypadá to, že to odpovídá. To je dobrý začátek. Kámo, padla nám nová zbraň a fakt hezka. Budeme potřebovat teda nějaký drahokamy zase nový, je mít připravený na to go, takzvaně. Kámo, černej mi padl. OK, hej ty vole, teď ta hra je nějaká úplně zaplacená, mě padaly jenom dobrý džemy celou dobu. OK, začneme tím, že necháme tohle, ten černej, můžeme šetřit, kdyby náhodou nám padla ještě nějaká lepší, přepočítám s tím, že dneska těch levelů dáme fakt hodně. Tak Banditosaurus by měl taky padnout celkem v pohodě, si myslím. Simulátor říká 6%, tak uvidíme, jestli to... Jo, je to tam a máme 60, super, takže pojďme rovnou najít klíč k novému podzemku. Dali jsme level dokonce z hospody, ještě než padnul nový klíč. Já se snažím brát vždycky co nejkratší questy, ale zároveň, když jsou za něco dobrý expy, tak se to snažím nevyhodit, že jo. Jenom když by to bylo těsný, tak radši vezmu i jako horší quest, ale který mi sežere jenom 2,5 touhy. Ale tady třeba by to bylo těžký. Ty vole, ale 120 síly? Neba ne. Itemy můžeme vždycky koupit v obchodu. Jo, já jsem totiž dřevo, protože klíč k novému pozemku máme až od levelu 70, takže jsem si právě vyplýtval 50 touhy úplně k ničemu. Jsi šikovnej, Ráďo. Velmi šikovnej, poplácal bych tě po zádech. Nic, vzhledem tomu, že jsem trošku level upnul, tak si myslím, že bude čas pročistit tady trošku síně slávy a doplnit si zase album. Tak, no doplnili jsme procento, no už to je teďko pomalu, musím říct, sběratelský album. A to je v pořádku, pojďme si dát opět pár pater podzemka, protože kámo na 70 se dostat bude docela challenge teďko. Jeden level, 62, co chobotnice, ta by jaký mohla padnout, ne? Podle všeho máme 4% na ní, to je kolik, 25 houbiček, to mělo by v pohodě. Zkoukám, že mám poměrně hodně goldů, takže škoda neutratit pár tisíc, že jo, za staty. Tak, chobotnice je dole, level padl, no na obě podzemky mám teďko kolem 1%, takže možná je čas získat nějaký nový gear. Okay, tenhle prstýnek je docela lepší. Tenhle amulet. Tenhle pásek, kámo, je velký upgrade. 116 síly navíc. Tak, ještě by se mi hodili tak dva modrý drahokamy. Tak, pojď mi. Se nechci používat ten černý, protože bych ho rád eventuálně použil do zbraně. Tam bude mít mnohem větší hodnotu. Fialový už jsou mi taky docela k ničemu, nebudu lhát, kámo. Žlutej, vážně. Oh ne, kámo, zase fialovej, nic s modrou, ano, to je ta barva, děkuju. A ještě jeden černý, ok, krásný. Takže jo, tohle by nám zatím mohlo stačit, tak jdeme zkusit s tímhle vymlatit nějaký podzemko. Vůdce pirátů padl, to byl poslední, takže máme i epic, který rovnou prodáme, super. Ukaž mi ten fight, kámo, to muselo být taky štěstí jak blázen. Vy musíte mít skoro po každý chytit jako několik útoků a hlavně ke konci, jak už jsem to vysvětloval včera, ty kráso, 3 kryty za 150 litrů. A tenhle mě ještě nezabilo, no, tak nádherný. No a jo, teď musíme doufat, že padne dráček. Yes, je tam, bylo to náročný. Odemkli jsme čarodějnici. Dobrý den, co máme odemčený? Rituál loupeživého barona, budiš, jako... To ani vlastně nepotřebujeme, že jo. Kdybychom farmili goldy z hráčů, tak se nám to asi vyplatí. No teď máme level 66, další podzemko je docela daleko. Aktuálně máme 0,00% přesněji. Ačkoliv teda? Jo, ono totiž, ano, oni proti čarodějnicím už nefunguje berzerková schopnost. Tak to změnili, takže berzerk je trochu horší. Ale kámo, tenhle pokus na mě jako nepůsobil zase tak marně, ne? Kdybych měl štěstí s krytama, tak by možná mohla padnout. No, budu věřit hře, když říká, že nemůžu, že tady vylepšit asi pár věcí, řekněme. Třeba lepší boty. Můžeme mít lepší zbraně, ale to je těžký rolnout fakt dobrou. Ok, tyhle rukavice jsou taky upgrade. Nice. Jo, ale vypadá to, že nehledě na to, jak se vylepším, tak s těma šancema moc nehnu. Co to působí, že ty 4 levely budeme zadat hospody, což bude dost bolestivý. Já ještě zkusím to teďko použít tady 40 pokusů u doktora, protože z toho nějakou část levelu snad dáme taky. No, nebylo to nějak extrémně hodně, ale trochu jo. Jdeme ještě zmlátit pár lidí v aréně, protože to je po 2000 expech každý. Každý ho porazíme, nutno
říct. No a zbylý třeba půl levelu teda musíme dát zo spody, to teda kámo, z toho radost nemám, to doufám, že se do dalšího podzemka vůbec dostaneme. Myslím si, že možná je problém to, že mám jenom 60% alba. Kdyby jsem od začátku to jako tryhardil víc, tak jsme mohli se tam dostat jednodušejc. Sedmička. Šedesát osmička. Šedesát devítka. Nice. Na tom levelu bych měl možná zůstat, kámo. My jako možná tady jako zaseknem tak trochu. Protože se bojím, že my nestihneme dát zároveň 70 a zároveň najít nový klíč. A já nevím, kde ještě získat XP. Wow, počkej, my můžeme do legendárního podzemí. Pohgánek, já jsem nevěděl, že do něj můžu dát tak nízkým levelu. No tak to je vyřešeno. Jdeme do legendárního podzemí. Z toho napadnou epiky, goldy na vylepšení. No tak, dámy a pánové, ježíš, tak co řeším. Tak jdeme na bosek prvního, to znamená 3 epiky, kámo, let's go. To úplně mění celou game, kámo, já jsem, trošku mě mrzí, že jsem vyplejtval tolik touhy v hospodě, jo, protože, okej, ani jeden v sobě nemá díru, to je trochu skem, nebudu lhat, to znamená, že jsou všechny víceméně jako nepoužitelný, do kotle nepatřej, ale máme 78 000 goldů, takže čekej, pojďme zkusit to zainvestovat tady do síly, všechno, a uvidíme, kam nás to dostane, kámo jako, okej, tak už dáme 360 za jeden, já to samý udělám s výdrží, a když jsme u toho, tak můžeme i to štěstí, ono do začátku je to jako lepší než nic, tak ještě trochu síly, a nechám si teď přepočítat teďko svoje šance, no už máme 1,5%, ale myslím si, že můžu ještě vodit trochu legendárního podzemka, bůznout se ještě trochu staty. Prosím, buď agresivní truhla. Kurňa. Z těch jsou epiky totiž, jo, v legendárním podzemku. Tam je past. Že z toho nevšiml. Mamma mia. Ne, kámo, to je epický monstrum a já na něj zemřu. Ne, nezemřu. Pohgánek. Tam minci ani si přej. Já si přeju. Nebejt plný odpad, super, dík moc, teďko líp utíkám. Podlahy z lávy, ne. Tak jo, jsme u dalšího bose a nejenom, že jsme u dalšího bose, budeme mít 3 epiky, snad nějaký v sobě bude mít díru, ale máme 124 000 goldů, jo. Jestli je něco fakt zaručený generátor goldů, tak je to legendární podzemko. Nice, jeden epik má gem, super. Last teba. Teda prodám a tohle je jako fakt krásný, rád bych se vzal, ale musím taky prodat, no. Nevadí, není to zase tak špatný epic, jeden černý gem tam klidně můžeme hodit. A teď už bychom měli mít 5% na tohleto podzemko a myslím si, že by nám to mělo dát hlavně level. Nice, je to tam 70, takže teď můžeme konečně hledat nový klíč od nemocného stromu. Yes, rovnou padl hned v druhém questu. Tak, pojďme to odemknout. No, ale tohle budou úplně levely zadarmo. První dole, to druhý bude jaký tutoriál, vlk taky tutoriál, slizohrud by měl být jaký v pohodě. Levely skáčou jak nic. Co medvěd brtník, bude se cukat. Dobrý, stejně padlo, stál to pár hub a jo, teď teoreticky bychom měli být schopný dát tohle draka. Je to tak, 76. Já vlastně jsem si mohl dost ulehčit práci tím, že bych utratil zase hromadu goldů za staty. To teďko vlastně jako já si říkám, já dneska bych mohl levelit téměř neomezeně, jo, s tím, že můžeme takhle vydělávat ty goldy. Padl mi další epic mimochodem, docela pěkný, takže pojďme získat drahokam, nějaký vhodný. Ano, přesně něco takového jsem hledal, děkuju. A teď si myslím, že už bude doopravdy čas na novou zbraň. Rád bych měl ten epic, takže já jdu zkusit ještě jednoho bose tady, třeba nám padne, třeba bude mít štěstí. Yes, kámo, truhlička, agresivní vzteklá bedna, to rád vidím, ano, 3 epiky a 2 z toho mají džemy, let's go. Kámo, další epická zbraň a ještě má správný staty. Let's go, ani jsme nemuseli dělat bose, tak to je perfektní. S tímhle si myslím, že budeme teda levelit úplně jako raz, dva. Pojďme rovnou použít tohle a jo, ještě pár epiků si můžeme oblíknout, jenom potřebujeme lepší džemy klasicky. No, to štěstí mi teda úplně nepře, ale budiš. Tak, boty, tam můžeme dát tenhle, místo tebe dáme tady slabší černej a do hlavy fialovej. Dobrý, takže máme fakt hodně statů, takže myslím, že teď ty podzemka jako ani nemusím si je dávat do simulátoru a budou padat úplně sami, ale rovnou vypadl epik, který můžeme prodat, koupíme pár dalších statů. Tak, lakotný gremlin.
easy. Bažo žrout, jak nic, mám 81. Blbý je, jo kámo, už můžeme mít další podzemko. Nice. A odemkli jsme mazlíčky, to bylo hodně rychlý. A máme klíč. Kámo, my dáme level, jakože my dáme insane level dneska. Tak, hele, nový podzemko, tady to bude začátku padat, ale levely budou padat. Ty vole. Já jsem si vždycky říkal, jak to dělají. Problém je, že úplně ze začátku ty hráči nemají možnost chodit legendární podzemko. To je dost jako unikátní situace, jo. Tohle není něco, co můžete dělat úplně jako vždycky. Tak, 89 level, další podzemko je až od 95, tak to bychom měli dát snad bez problému. Dobrý, level 90 je tam, odemkli jsme kováře, skvělý, takže teď když tam padne špatný gem, tak už do toho můžeme dát to, co potřebujeme. Koukám, že mi tady padl epický pásek, který není vůbec zlej. Hlavně můžeme teďko odstraňovat gemy, to je taky docela velký jako pro nás. Můžeme i rozebrat 15 věcí, takže fakt jako perfektní, kámo. Pojďme rovnou vylepšovat staty, ale jedno vylepšení, druhý vylepšení. Tak teď by to chtělo najít ještě nějaký modrý gem. Svatý grál, jo, super, teďko už vidíme, co na sobě ještě nemáme, jak vypnutýho, takže teď, když budu procházet, vidíte tady tyhle dva předměty, jo, tak víme, že ještě nemáme v albu, u tohle týpka máme všechno, takže můžu šetřit vlastně houbičky tím, že nemusím útočit úplně na každýho, ale jenom tady na konkrétních pár lidí. Takže já se půjdu ještě podoplňovat album trošku. Na kolik? Plus 30, mám 62%. Jo, teď už ty procenta začínají pomalu. Pořád teda moje priorita jsou ty modrý žemy, takže kámo, yes, je tam, ještě jeden by se hodil. Nice, dobrý. Tak, už nemusíme vlastně těžit víc, protože teď už to můžeme přímo vybírat, nebo teda takhle rozebírat, to je ono. Dělá by se nová zbraň, takže já jdu ještě chvilku jet to legendární podzemko, jestli tam náhodou nepadne. Ne, já jsem na něj kliknul omylem, on mě zabije, když to prosím zdrhni. Shit. Wow, já zdrhnu. Pogánek. OK, tři epiky, bohužel žádná zbraň, ale bereme všechno. Tak a začneme měnit rovnou. Takže můžeme jim výjímat drahokamy. Tady pro 19 statů na to asi kašlo, rozeberu to, jo, protože to v tuhleto fázi už není takový množství statů. Můžeme to v klidu dohnat tím, že utratíme našich 250 000 goldů. Já potřebuji hlavně novou zbraň. Jako bylo by top, kdyby z tohohle bose padla zbraň. Pojď mi, prosím. Prosím, kámo. Ah, sakra, nepadla. OK, nevadí, pojďme to dojet, kámo. Už zbytečně moc klíčů. No, tohle je teda blbý. No, jsme asi dead, že? Ne, nejsme. Nejhorší prokletí do toho, super. Oni ke konci vám přestanou dávat dveře, co se můžou jako, no, prostě na odemknutí, takže já vlastně jako nemám šance se teďko dostat k bossovi bez toho, aniž bych přišel jako dost životu, jedině, že bych teďko našel bedně elixír nebo něco, a ta šance na to úplně minimální. Jako pořád tam je úplně mini šance, kámo. Já nevím, jestli s těma dle životama toho finálního bose dáme, ale teď tady bude NPCčka, OK. Tak, falešnej fidget a teďko napadnou legendárky, kámo, se modlím, aby to byla zbraň. Takže pojďme boty, co je tohle? A prodloužení nechtů, to asi dobře, není to zbraň. Ale jako hele, statu je za to hodně, takže berem ty kráso. Plus 123 do všech statů, OK, beru samozřejmě. A plus 18 není žádná sláva, ale taky beru. No jo, s těmahle statama si myslím, že podzemko by mělo padnout v pohodě. Já ještě teda můžu mrknout, jak jsme na tom zbraně, plus 20 mi přidávají. OK, lepší než tohle to nebude, takže ji vezmu. Tak jdeme na to. Jedu gremlin, padl, obří drak padl. OK, tady nevím, vulkanický duch, co myslíš, padne. Je tam a máme 95, což je perfektní level, protože můžeme odniknout další podzemko, akorát se nejsem jistý, se to už nekupuje v shopu, to je připlnění úkolu, OK. Aha, je tady, ačkoliv je tady teda quest za fakt dobrý XP, tak musíme vzít klíč. No a jdem se mrknout, kolik zvládneme dalším podzemku, myslím, že tady dneska budeme finishovat, myslím, že další podzemko neodemknem, protože to je od 110, jako uvidíme, na co vystačí tenhle level, ale jak máme level 100, znamená, že můžeme dělat portál démonů v našem cechu, třetí den, krásný, tak co pekelný mimozemště. On bude už too hard, nebude, mimozemec, zkusíme ho ještě, k tomu se nechce, ale ono to nevadí, protože my máme fakt hodně goldů, pojďme vylepšit naše staty opět, tak tady máme nějaký lepší staty na pásku a myslím, že můžeme tady párkrát vylepšit nějaký části našeho gearu, možná tohle klidně dvakrát, jo, tak zkusíme znovu mimozemce, jestli padne. Je to tam, 103, drah šílenství, 104, co mimozemšťan, ten by jaký mohl, ne?
Jojo, 106 a to znamená, že jo, třeba 110. Nebo ho můžeme koupit ve zbrojírně, okej. Okay. Jenom svěťák si myslím, že nepadne, si teda půjdu propočítat staty. Jo, 0,1%, takže tady nemáme úplně šanci. Odemkli jsme, koukám i runy, tady ti příjemný. Můžeme zkusit tady démonický portál, ale tam bude trvat dlouho, než uděláme jako nějaký rozdíl. Jinými slovy, už tady dneska nic moc nezmůžu, jo. Toho jenom svěťáka, jako já bych asi mohl ještě maxovat staty skrz to legendární podzemko, ale docházejí mi houby. Já jsem myslel, že se tady má objevit ještě jeden balíček, popravdě, ale nějak se mi tady neobjevuje, bych se ho klidně koupil. Ale to nechám pravděpodobně na zítra. Podzemko tady ještě nějakou dobu bude, takže jdu tady doklikat do spodu. No jo, já budu tady ty postavy dál pokračovat. Vám chci poděkovat za sledování tady toho videa a Shakesovi za sponzoring tohohle. Doufám, že vám tohleto video třeba řeklo něco víc o té hře. Snažím se v tom být tak nějak jako lepší a lepší. Nevím, jestli bude kód pro tohle video, jestli ho tak máte v popisku, jestli ne, tak se mu vám bude příště. Takže paní to všechno pro tohle video, mějte krásně a zatím čahoj.